kapela Farel a tu poznal Temple of Love. Krapánek, no. No, a co budeš dělat večer, až se vrátíš z Nitry? Prosím tě, já vím, že jsem tam přes noc, tam se pokládám, že se trošku napijem, druhý den mám nějaký meeting a zpátky zítra. Dobře, chlape, pojďme k naší soutěži s Beafarem, což jsou přípravky proti klíšťatům a blechám. A samozřejmě oni toho mají úplně jako ještě více, ale to si musíte proskoumat sami na stránkách.